What the fuck, lidi, čumte na to. Auto s kamerama nahoře, to by se točily parkourový videa. Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího mýho videa. Dneska jsem se rozhodl jet do Prahy najít si další youtubery, ovšem je fakt náhoda, že jsem potkal Datla v Říčanech, prostě na ulici, a doufám, že se mi to povede znovu s jiným youtuberem, protože dneska mám v plánu natočit další díl, učím youtubery parkour. Je to tady, lidi. Říkali jste si o to. Youtuber nejsou pokémoni, že hledáš po Praze. Já právě chci youtubery hledat jako pokémony, ano, Stáňo, velice správně. A já doufám, že tady nějaký youtuber takhle v Praze bude, tady na ulici. Gogo, volím se tebe. Lidi, chcete vidět GTA in real life? Sledujte to. Wow. Sledujte, teď pojedu. A jede ta kára se mnou. Ne, tady nějaký pes. To je vodopád, že jo? Vodopád, co je? Ty blázne. Kam on je takový jako vyrocený ten tak. Bacha na auto. Hej, stanič. Prý bacha na auto, prosím. Přivítej se, voda. On, jasný. Můj bože. Vodo! Jaký vysoký zase. To víte. Já jsem nejnižší youtuber na světě. Tak to, že jsi neviděl Artixe, kámo. Ne, neviděl. No tak ten je takovej. Hele, vodopád je větší, jo. Ne? Jo, jo, oni jsou stejně velcí, kámo. Pojď, dělaj. Hej, kámo, Čičo, Arture! Takže jdeme na to, jste pro? Hele, dneska nebudeme tě učit parkour, nevadí? Kom, prosím. Okej, lidi. Možná bych se fakt skákat, jo. Jdeme skákat, Láďo, hele, nebudem to tady protahovat. Pokud by se vám tohle video líbilo, tak ho lajkujte. K Láďovi budeme točit taky video, takže určitě dole v popisku bude jeho video, naše video společný na jeho kanále. Láďo, už to udělal, jo, pojď. Kámo, jo, jdeme na to, jdeme, pojďme. Tak jo lidi, tak zatím, upu. Nejlepší úvod ever, máme tady první. No tak jedem. Máme tady první spot, máme tu Vláďu, máme tu červený zábradlí, červený žiněnky. A pro jistotu už budeme dbát na bezpečnost, to je jasný. Víš proč je červená? Chci zamaskovat případnou krev. Pojď sem, tady rozeběh tráva, pohoda, měkký to je, jo. No a první trik bude, že zkusíš prolíst takhle, jako frajer. Jako pak? Jo, mě nic lepšího nemám. Ty vole, kámo, já jsem dělal parkour 5 let. 5 let? Jako ty říkáš, jako takhle to... Takhle to podlez. A škrci, neplatí. Ty vole, já to dělám i když telefonu, kámo. To byl slow motion úplně. Hele, zkusíme si na rovinu rovnou konga, ať je sranda. Telefonování už to prejde, půjde. Hey, kamo, ale u nás to dělalo jinak. Tak ukáž. Já ti to ukážu jako ultrakong. To je reverse. Ale my to u nás máme pojmenovaný jinak. Runners děláme takhle. Runners? On řekl fakt runners? Reverse. Reverse a runners děláme takhle. Kamo, o to ti to nedáš. Kamo, jsem nervózní, když mi tohle děláš. No děláme to takhle jako. Jo, to je dobrý. Tohle je ultra. Tak jo, teď jako trošku vážně. Opravdu, abych tě pak mohl hodnotit za přeskoky, tak je potřeba ty přeskoky skočit tak, jak ti řeknu. A zkusíme opravdu speed step. To je základ. Dobře. Odraz jedné nohy a druhou nohu položíš takhle na zábradlí. A ruku. Takhle. To je celý. Tak. Tak. Skrz. Tak, dobře. To je jedna věc. Snaž se tam tu ruku a nohu nechat co nejdýl. Nechávat. Takže takhle? Jo. Yes, to je ono. Yes! Dobrá práce. U nás v hudu se to dělalo jinak, ale dobře. Tyvo, u vás v hudu se dělá všechno jinak. Pojď reverse, okej. Okay. Tak mi ho ukáž ještě jednou. Ale chytneš zábradlí tak a druhou ruku tak. Takhle. A pak se touhle rukou odrazíš do rotace, takže bum. Ty vole, jako kámo nevím, ty vole. Odraj se. No tak dobře. A šup, prdel napřed. Jo? Představ si, že jdeš na nákup a zjistíš najednou, že je před tebou zábradlí, tak uděláš a sakra. A jdeš dál. Opřeš tam ten pas a jenom padáš takhle na ruce. Do kotoulu. Ale mě bolí teď ty trapézy, takže nevím. Jako nevím, jak se vymlouval. A já. Víš, já teď hodně buším, víte, box a tak. Já si myslím, že... Tak já tím to možná ukážu, že bys to mohl zkusit v hudu svým to děláš taky pravidelně. Jako v našem hudu to děláme takhle, jestli to chceš vidět. Ale my to uděláme jako takhle vždycky. No a pak tam hodíš prostě záda. No ne. Pojď se pojď tady radši víc. Pro celou tvoji jako skupinu, my to děláme v našem hudu takhle. No ale my to uděláme kam nejdřív. Jo, to už jsem někde viděl. Jo, to znám. No, teď uděláme tohle. A je to. Jo, co to znám, to je dobrý. To je lepší než to, co jsem dělal já. A teď tě otestujeme ze základu. Máš za úkol se udržet 5 sekund na tom zábradlí na nohou. Takže tam nějak jakože vylezeš
a držíš 5 sekund, jo? Jo, takhle, aha. Já jsem jako čekal, že to bude na tomhle. Na tom nižší. Ty vole, kdo se ten parkour jako učil? Já se ho učím pořád, 10 let. Nezlomil jsi nikdy nic? Teď je to možný. Zuby, jo? Ne, to jako... Jo, aha. To jako, že nezlomil, a já obej, ježiš, nechápu tyhle pověry. Takže na špičky. Na špička. OK. Ty vole, takhle je Spider-Man, ne? Jo. Spider Vláďa, pojď ještě jednou Vláďu. Tak, klidu hlavně. Že já jsem teď mohl spát. Počkejte, nechceme. Táňo, nedávej toto. 3 sekundy, co to zvlád, aspoň je něco. Dobrý, dáme ti ještě flow. Ty máš rád hudskou flow. To znamená, přeskočíme 3 zábradlí. Jdeme. Hele, první, jak umíš, takhle reverse. Pak jdeš speed step a pak jdeš tu hander. Jo? Ale já to budu dělat, to dělám mě v hudu. Já to nebudu řešit, já se to prostě přeskáču. Takže jedna. No. Ty vole, není problém. Jo. A já. A není problém. No ne, asi. Ty vole. No pohoda. Čau lidi. Jdeme na další spot. Tak o lavičky jsme vás nemohli připravit. Lavičky má každý rád, když začíná s parkourem, a lavičky je to první úplně, co každý zkouší přeskakovat, když začne s parkourem. Takže ti tam dáme žiněnku nějak, teď je to bezpečný a můžeš skákat. Ty vole, jestli to je takhle na těch táborech, tak děcka, ty vole. Prý děcka, víte co, teď si tam žiněnku jak chcete. Vybral jsi nesprávního člověka na takový videa, chápeš to? Chápeš to, co jsi udělal za ostudu se mnou? Říkal jsem, že mě bolí ty trapezy, takže tak to... Takže jsi to udělal podle sebe, no. Ale u nás v hudu se to dělalo jinak. Lidi, počítejte, kolikrát dneska Vláďa ve videu řekne, u nás v hudu se to dělalo jinak. A dolů do komentáře to napište. Ať už skočí. Arola, yes! Doma, máme tam konečně první akrobatický kousek od Vládi. A ti lidi, co to bylo za... Pojď zkusit hvězdu. Až sem jednu ruku, no. Druhou, a zapřeš se vlastně takhle o bříško. Takže. Ty vole, u nás hudu. Ne, už ne, prosím, už žádný hudy. Ty vole, kámo, tohle... kámo. Dobrý. Hele, já to chci ukončit. Počkej si na hodnocení, budeš mile překvapený. Přeskákat z lavičky na lavičku až na konec. Takže takhle. A jestli tohle dáš, tak budeš překvapený z hodnocení. On se pořád ptá, kdo byl nejhorší, kdo byl dobrý, komu pozor, to šlo. Pozor, musí to přeskákat. Musí to přeskákat a starej se hlavně o sebe teď. A co ti ostatní dali to? No, on se strašně zvědavý, nikdo ostatní se neptal. No, v pohodě. Hele, podle mě důchodkyně nazvala Benga. Jo, koukám. Fak jako dal bych na to ty vole všechno, co tady mám. Prý to chodí nám po lavičce, kde sedíme každý den, my ty máme bo... rádi ty lavičky. A všude na nás volají všechny policajty, úplně známí. A utíkáš s policajtama? No, každý den, já pořád. Já se si na normálně peru, já už to... Svou agresivitu 24-letý mladík následně obrátil i proti zakročujícím strážníkům. Jednoho člena hlídky pokousal do ruky a ten musel být následně ošetřen v nemocnici. Já chci jít někam dál. Prostě tady takhle před bylou hodíme žiněnku na veřejnost. No to je fakt. Co to dělají a my? Myslím, že jsem skákal a já, ať mě to nebolí, ať mě to nebolí. Tak jo, Vláďo, teď je řada na tobě. Jsme furt tady to úplně. Vláďo, máme tady žebřík pro pořádní chlapy a uděláme Billa Climb. Děcka, tohle určitě zkuste doma. Prostě lezeš a držíš se. Pohodě. Ty vole, kámo, kdyby to bylo pod elektrikou. A my to... Pod elektrikou? Proč by tohle bylo pod elektrikou? No, nevím, přímo pro lidi jako my, že jo. Musíme překonat strach z vejšek, jo? Až si doufám, že jo. Děláte s tebou něco? Ne. Já se třeba strašně bojím. Ty vole, to je hrozný. Pojďme dolů. Jdem dolů. Ty kráso, tak jsme Vláďovi překonali strach z vejšek. On se prý vůbec nebál, já jo. Povolení? No. Na to potřebujeme povolení? Ano, potřebujete povolení. Ale to náhodou nemůžete určitě lézt, tak tu. No my jsme viděli, že to je takhle povolený, tak jsme si dali povolení. Ne? Taková vyžle. Taková vyžle, tak co máte nějaký povolení? Prý, já už vidím zábradlí a je mi zlé. Naučíme se bejt ninja. Postavím se na zábradlí a takhle půjdem.
Tady se otočíme takhle. Zvedneme nohu, dáme dřep na jedné noze. Další dřep na jedné noze. Přidáme nohu a pak to samý na druhý. Dobře, není problém. Jak kecá, já už vím, že je problém. Hele, já se fotím s fanouškama za 10 kliků. OK. Tak šup. Ježišmarja, a ty učitelky potuf, ne? Yeah. A já, život není jenom duha, slunce, kamaráde. Roky motivace. Nemůžu ukázat jenom na tamtoho, tohle dělají zbavilci a to ty nejsi. Tak pojď, Láďo. Víš, proč jsem vybral takhle nízký zábradlí? Hmm? Myslel jsem na tvý koule. Protože když dopadneš takhle, tak se nic nestane. Dobrý, nebavme se o koulích. Takže. Ruce od sebe. Nespěchej. Nespěchám. On dělá to, no. A prej kočičku na zábradlí nevyužijete. Vezmi si, že by tady všude, tady spadl meteorit, tady spadl meteorit, byla tam milionová propast dolů kiláky, tak ty musíš na nákup jít jen po tom zábradlí. No asi jo. Klidně. Hele, já jdu takhle. Dobrý. Hele, já už nemůžu, jdeme na další. Jdeme tohle na další věc. Hele, pojď vylíz tady na kontejnery, to může být sranda. Do čeho ses to uvrtal, Borče? Počkej, kolik vážíš? Kámo, teď 80. 80? Tak něco? To já vážím taky 80. Opatrně, koukej, jak se to klepe. Ale vylez si sem. No tak to se 20. Měl. Posadíš se. Posedíš si. A jenom švihneš nohy dopředu a ruce musí být vepředu na dopadu. Takhle. Proč? Třeba nejdem běhat. Prostě švihni nohama dopředu. Já nechci. Tak to tam pošli. Já to tam posílat nebudu. A ty, Vláďo, to je nejhorší natačení mýho života. No. Já to tam pošlu po mým. Tak, no vy jste to v hudu dělali jinak. My jsme to v hudu dělali, když jsme kradli tyhle. Vláďo nemá rád děti moc tyhle, když takhle koukají na to, jak to Vláďovi nejde. A my tam jdeme mezi ně. No. Pojď tohle přeskočit na trávu a zpátky. Posvím, posvím. Mě vždycky úplně dojímá, jak si sundává úplně tu bundičku a já očekávám výkony a on pak vždycky. Neuhru. My v mým hůru jsme to dělali po mým. Jo, takhle jsme to dělali v mým hůru. No, takže jako no, to přeskočím. Dobrý. Nice. A co jsi tady dělal za herečku? Koukej. Okay. Takhle jsou pár koristi. Dotknul jsem se. Kámo, proč vy parkouristi neděláte třeba, já nevím, co bojovýho? Bojovýho? Já se přitáhnu rukama, ty vole. Jak chceš, pojď. Kámo, já už ani nemám svou rukat po včeličku. Pojď, pojď slimáčku. A já, lidi. Pojď mi ho, pojď. Ty vole, kámo, tak víš, koho si vem, já ti poradím dobrý lidi. Vaďáka, Pítu, to jsi mi poradil. Fetyho asi bys mi ještě doporučil. Kámo, Fety by se... Kam ty. Kdyby jako na to kejvnul, tak bych Fety to pocenil. Je legrační, on by to tady všechno rozboural jak bagr, podle mě. On by vzal tu tyč a... by tak zlámal, jak to... Ty ale kdybyste tam dali koblihu, tak to... Koblihu, jak Kung Fu Panda, jak mu tam dával vždycky ty knedlíčky a on díky tomu rychle se dostal na to tak místo. To hlavně dejte do toho videa a můžeme se fakt těšit na jeho nějaký stream. Dneska to vážně vyhypuje. A tady máme třeba 7000 lidí, víš, co uděláš ho a nejno. Fety, Fety, podívej se na tadyho video s Vláďou. A on, tak jdeme se na to podívat. Tak se podívá, sedne si on, to jsou youtuberi, kteří si a my jenom. A já, kámo, já jsem byl jenom tady s tebou, tady, to já to nemůžu. Bacha. Ne, ne, choď prosím, lásko. Aby se ti nic nestalo. Lásko, nechoď. Jau. Já jsem se moc nesklous, ty vole, to je jak já velký, jo. Já myslel, že jsi... Ty vole. Kámo, vypni to. Dobrej, vypni to. Kámo, vypni to. Vypni to. Už jo, mě už se točí hlava. Ty vole, mě je zle. Fuj, fuj, fuj. To bylo nejhorší. Fuj. Tadyhle se mi nemotává. Hlava ani po jegru. Co to děláš, kámo? Co to je? Mám tam ksicht a vás... Ale počkej, já řeknu, ať nás vyfotí Táňa. Počkej, to bolí. Hele, já mám nápad. Mě baví strašně překážkový dráhy. Já ti dám překážkovou dráhu. Proběhnu jí. A ty máš za úkol co nejvíc napodobit na každý překážce ty mý věci, co tam skočí. Dobře, dobře, to zní vtipně. Ne, že děláš bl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 
máš kolečko. Kolečko, nesmíš spadnout nikdy, za každý spadnutí 10 kliků, běžíš dál. Až tady zaskočíš, dáš kolečko, zase další, běžíš. Zhoupneš se a řekneš parkour, běžíš.
Na to se vykašleš, máš za úkol vyběhnout nahoru. Tak, tady se dostat takhle. A kde jsme kamera? Ty, už tady se zabiješ, ty říkám. Projdeš tady přes ty řetězy, jo, ninja faktor trochu, a pak hasičský sklouznutí. Tak, a musíš se tady točit. A pak uděláš. Jej, to doma. Pojď. Pojď. Roky. Pojď Roky, bojuj. Apollo. Nevzdávej to. Apollo. Já už nemůžu, mám v sobě věci. Mám v sobě věci. No, prči, to je komedie. Tady. Tak jdeme na to. Pojď rychle. A já, lidi. Dobrý, běžíš. Teď udělám tohle. Parkour. Na tohle se... Jdeš tady. Pojď. Já už nemůžu. Zavolej hasiče stáně, on se tam zasek, to je nezasek, pokračuje dál. A tohle mám jako překročit, jo, nebo jak? Jo, to překročit. Ty vole, ninja faktor, free scoot. Pojď. Jedem. Pojď. Oh. Pojď. Nepotřebuju tady žádnou pomoc. Pojď si, oh. Pojď frajere. Oh. Pojď si frajo. Moje bunda. Oh. A ti lidi. Toč se. Jo. Jo, to luxusní. Poslední věc, už nás jenom čeká. Poslední věc, a to je akrobacie. Kámo, to je úplně co nenávidím, že jsem to říkal, ale. Mě se chce čůrat lidi. To vydržíš bez toho. Dobře. No, kámo, WTF, Kaufland otevřenej, ty vole. Ty vole. Ty tam prodáváš, ty vole, za miniatury, ty vole, tam dole. Jsem hodnej. Dobrý den. Pane Vláďo. Pozdrav. Můžu prosím podpis. Bye, jede tramvaj. Hele, Láďo, koukej. No. Takhle, držíš ruce a padáš. Easy. Drž. Jo, dobrý, lepší. Ty vole, dobrý? Dobrý. Tak jo, už má splněno, nazdá. Dál. Hele, hej, vážně, já jsem po tobě chtěl, abys mi dal klik s lesknutím za zády. Tyvo, to asi není. Klik! Tak. Asi mi zakřuplo v páteři, I know. Frajo, ještě dneska jsme neviděli kvůli tvým trapézům z hudu rola. Takže ruce, dopadnou ruce. A pak takhle. Můžem? No a spadně na záda. No tak to není problém, že? Tak pojď. No v pohodě. Bohem lidi. A poslední věc do akroby. Chci po tobě hvězdu. Tak Stáňo, co na to říkáš? Skvělá. Hej Stáňo, ukaž mu hvězdu. Ježišmarie. To byla spíš padající kometa, takže ještě jednou, jeden dva. Ona už to ani nechce s řečeninkou. Stáňi žerem. Pojď Stáňo. Docela dobrý, teď Vláďo ty. Takhle dáš nohu dopředu. No. A uděláš nákrok. Tohle nohou vzadu švihneš a dáš ruce na žiněnku a hodně zpevni ty lokty, aby ti nespadly. Mm. Takže tak. Pojď. Dobrý. Žup. To je pro vás lidi. Co bys pro lidi neudělal? Přesně tak. Žup. A já, tak bylo to ono? Konec. Já už se na tohle lidi nemůžu koukat. Já už nechci tohle už nikdy zažít. Tak, uklidíme žiněnku a Vláďa se může těšit na hodnocení. Bude tak 10 z 10. Really? Ano. Vážně jsi to řekl. To víš. U nás hudu bych tam dostal 12 z 10. YouTubery hodnotím ve třech kategoriích. První jsou základy, pak jsou přeskoky a pak je akrobacie. Švihlá paní. No mě, ona je fakt hodně švihlá. A čumí do kontejneru? Jo. Dobře. No. Kobila, nejsem, víš, Kobila, dej si pozor. Jo. To jsem celý já. Tohle je nejšilenější díl, ale kámo, tohle mě se děje třeba furt. Každý, kdo jde se mnou ven, tak se mi děje. Včera bouchačka v autě, ty vole, nikdo na mě. Teď švihlá baba, ať si dám k***.
Ty vole. Jenom se, ale já se, víš co, ale víš co udělám jenom? Jenom se takhle se podívám na ty lidi. Lubia já. A proto furt mám tolik povídek, ale já už nemůžu sílu. Hele kámo, jak půjdeš si mnou někdy ven, tak to poznáš, ale tohle se mi děje furt, to by se tohle třeba neděje? Ne. No hele, zpátky k věci. Hodnotíme youtubery ve třech kategoriích. První teda hodnotíme základy. Hele, hodnotím vždycky každou kategorii 0 až 10 a ti dávám za tu první, za ty základy. Tupsi! 5. Dobrý to jde. Přeskoky, to musím pochválit, protože v tom hoodu ses to naučil velmi dobře. Překvapil jsi mě reverzem, ovšem Konga si nedal a já si na Konga velice potrpím. Pak tu flow, jak si šel ty tři skoky za sebou, to jsi udělal krásně. Takže tady bych ti dal, hele, za tyhle ty přeskoky bych ti dal 8. Ty vole, to celkem jako jde. Máš teď 13, to je super. A za akrobu. Kamo, nech to na mě, ohodnotím sám. Dobrý. 7. Tak to ne. Tak to ne. 6. Takže kolik mám jako, takže takhle, 19. Jak jsem dopadl ze všech nejlíp, jak jsem dopadl? Seš níž, no. Jak níž? No, jakože v tabulce seš prostě dole. 19 bodů, Vláďa dostává. Huja! A mně přišlo, že se dneska úplně nevyspal a nebyl ve svý kůži, pořád ty trapézy ho bolej, je nemocnej. Jak člověk furt buší někde. No, nevyspal. Pořád, že jo. Takže takhle, 19 bodů. Určitě bych vás doporučil se kouknout na Vláďův kanál. Tam máte video, který jsme točili k němu. Je to velmi, velmi dobrá challenge. Budeš točit challenge? A já, no lidi, nechte se překvapit. Nechte se překvapit, co bude dole. Jo, jo, dole je první link. Klikněte na to a uvidíte, to jsme tam spolu vykouzlili. Pozdravujte mámu, my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalších videí. Jo. I ségru. Čau. I ségru, Hanzi. Jo, jo, jo.